dnešním okénku z měst a obcí se podíváme do Dobřan, kde se o víkendu odehrála pouť za plotem. Akci v areálu psychiatrické nemocnice uspořádalo město a bavili se na ní děti i dospělí. Pouť navazuje na festival Mezi ploty, který se odehrával v minulosti. Letos bavila návštěvníky areálu už podruhé. My jsme to přejmenovali, jmenuje se to Pouť za plotem a je to v podstatě otevření dvou světů. Světa areálu psychiatrické nemocnice, tohoto krásného areálu, který je v parkové úpravě, je otevřen veřejnosti a kdokoliv z veřejnosti se sem může přijít podívat. Je tady spousta zábavy, spousta samozřejmě umění. Dopoledne dneska a i zítra tady byla dětská diskotéka. Je tady řada stánků s uměním, právě tady představují se umění pacienti psychiatrické nemocnice, jsou tady různé terapeutické dílny, děti tam mají malování na obličeji, toho doprovodného programu tady opravdu hodně. Na hlavní stage běží několik koncertů, jak dneska i zítra, takže dneska čekáme z kapelu Kabát Revival a Kníry, na který se moc těšíme, a zítra přijede Lucie Revival a Anaconda Benda. Akci spolu pořádá psychiatrická nemocnice a užívají si ji tak i její pacienti. Přestože tady máme spousta aktivit pro naše pacienty, ergoterapie, arteterapie, muzikoterapie, tak tohle přeci jenom je úplně něco jiného pro ně. Je to tady nádherný, líbí se mi to tady, je to trochu jiný než minulý rok. Spousta lidí využila toho, že těsně vedle areálu nemocnice je přírodní biotop Kotynka, kde je jedno z nejhezčích koupání na Plzeňsku. Návštěvníci tady navíc můžou zdarma využít i úplnou novinku. Je to mini knihovnička, veřejná mini knihovnička. Funguje to na principu půjč, přečti, vrať nebo vyměň za jinou. V knihovničce si prý vyberou děti i dospělí. Je tam všeho chuť, jsou tam časopisy, jsou tam hry pro děti, Pexesa, karty, a knihy tam jsou naučné, jsou tam dětské knížky, beletrie pro ženy, pro muže, pod všeho něco. Lidé si opravdu knížky půjčují, čtenáři byli na Kotynce vidět na každém kroku. Fel, dův, slabikář. Máš ráda knížky? Jo. A jaký máš nejradši? S velkýma písmenama. Nejradši mám detektivky, nauční knížky a příběhový. Autoři mini knihovničky uvažují o tom, že vybudují i další. Ta by se mohla objevit možná někde v centru Dobřan.